Taruško, nepros pořád. Ať ještě zařvou. To musí být dobrý oves. Ano, krásně. To je hodná maminka, co? Oni jsi to hodil do vody, Gabi. Co, tak to pak vyžerou z toho, ne? Děláte, to je moje. Chceš, dáš si? Dám si. Vůbec. Já aspoň sedím, vole. Sedím, ale nemůžu stávat. Sedni mě. A-N, A-S-R-A-T. Pomoc! Gajčený blbý, gajčenovatý. Terry, já budu mít hnědej zadek. To je smutný. Zvedni. Já tady nejsou kvůli tobě. Zvedni mě. Jak malý děcko. No, počkej. Gabi, no. Taruška Bumba. No ta prosí. Paní si holka. Mňam, ten je. Taruška vypadá, že už je to jedno. Takhle lutař vej, když nemá tady. Jo? To je moje miska, ale. A nic tařených. Tařených taky. Taranko, chceš? Nechce. Na. A proč jde tu misku? Olízni se. Bože. Je. Fuj. Taruško, kousňu. Dej bětko. Fuj. Bahno. No, Taký dej bětko. bahno, vole. Ale přesně jsi říkala dej bětko. A zežer to. Náhubek. Moje. Konec videa. Nashledanou. Kolik prejdu se, víte? Pěkný, že?